Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Emma Smetana a Robert Urban. Dobrý večer. Dobrý večer. Robert Urban a Emma Smetana, představitelé prince a princezny, princátka, že jo? Teďko z posledního seriálu Primu. Oni jsou z toho některý lidi vzrušený, jsem si všim. Ale mě to samozřejmě vždycky popuzuje taky, protože třeba o vás furt píšu, jak jste hezkej. Přitom vůbec, že jo? Ne, já bych zajímalo, a fakt, vnímáte se jako hezkej? Sebaláska. Vnímám se jako, že jsem... já jsem já. Ne, to mě nezajímá. Mě zajímá, jestli se vnímáte jako hezkej. Jako, že se... Pane Millere, poradíte mi... Hezkej. Radšinovi je povedat. Ne, že se třeba ráno probudíte a podíváte se do zrcadla. Tak fakt ne. To ne? Tak ne, já to ne. Měl tohle naopak. Zase se podívá, jestli jsem si říkal, naštěstí jsem hezký. A vidíte, kam jste to rotá? No mě to uklidňovalo asi do 18, no. Že jsem si řekl, ještě, že jsem hezký. Ne, tak já si to tak představuju, protože jsem to sam... Tak já hrál taky prince, jako vy, ale byl to demen, že jo. No, na druhou vy stranu... Vy jste na sebe strašně přísnej. Nejsem přísnej, tak to bylo hovado, že jo, ale... Koukal jsem, že jste na tam jezdil na koni. Já jezdil na koni dobře docela, ale to mi nedali jako nikde, nebo princeznu. Já neměl prince, já měl medvěda, ale já byl jako malinko pošramocenej, no. Ale tak vy jste spokojeně dělala princeznu, ne? Potom holky toužej. Právě, mně se splnil sen a my jsme právě s Robertem od začátku do toho šli s tím, že si jdeme natočit takovou prostě hezkou, nenáročnou pohádku, no. Na kterých jsme vyrostli. Já vyrostla i na takových těch telenovelách typu Divoký anděl, tak to jsme šli natočit a teď se některý lidi diví, protože asi čekali něco jiného, ale no my si to nechcem diví. Nechat zkazit, protože pro nás to je radostný proces. No takhle, a vy se sobě taky líbíte navzájem? Já už jsem to prostě na sebe práskl. Emma je krásná žena, komu by se nelíbila, takže no. Já nejsem výjimkou v tomhle případě. No. A vy, Emo? Já zatím nemám žádnou vadu zraku, takže Roberta vidím. A vidím, že je krásný. Ano, taky já, jsme, ale my jsme taky... opatrný, protože tady je Jordi, víš co? No hlavně... Ano, ale no taky Lenonka, jsem tu já, jako, tak kdybyste na to brali ohled, jako... Ne, takže se tady takhle dáky. Budete úplně... Dáme, ale to důležitý, začne dáma. Tak jo, dobře. Tady máte desku. Aha, děkuju moc krát. To je naše ještě s Jordim z Loňska. Zveme vás na koncert do Fora Karlín. Dobře, tak měsíc. To děkuju. No ale u vás je to určitá extravagance tady ta role, protože to je vaše vlastně první role, že jo? No je to moje první hlavní role a je to moje první role v tomhletom žánru. No v tom, a co jste hrála předtím za žánr? No v Vážný věci s Agnieszkou Holland, v Hořícím keři jsem byla přítelkyně Jana Palacha. Tam jste hrála už? S Ivankou jsem hrála její vnučku v Dončajny. Když hraje Ivanka, tak já vnímám jenom jí. No, já to chápu. Ale my jsme tam hráli takovou rodinnou linii Libuška Šafránková, Ivana Chýlková. Aha. Já a ještě jsem tam měla dceru. Aha, tak to já nevěděl. Já myslel, že tohle je vaše první úplně. To si myslí hodně lidí, tudíž na to tak jako chtějí mít názor. Tak názor lidem nemůžete brát. No, tak to je show business, lidi mají pořád názor. A vždycky. No, to jako show business takovej byl, je a bude. A jsou horší věci. Ano. Myslím vás, pak je taková moje oblast bolava. Měli jste tam nějakou milostnou scénu? Tak měli. Měli, jo. Ano, tak hrajeme milostnou dvojici, tak se to... No ne, to může být milostná dvojice, která se urecituje k smrti, jako a do postele se nedostanou za 10 dílů. Jako. Tak to, když diváci a divačky vydrží, tak na to dojde. No ne, mě to zajímá z vašeho pohledu, tak máte jednu nebo víc milostných scén tam? My jsme je, myslím, všechny natočili v jeden den, takže jeden se to den, slilo to do jedné takový, velké jo. Vzpomínky. A do jedné. Taky, abyste se nemuseli pořád oblíkat, svlíkat, tak se to dělalo. No. Tak. Čas je drahej prostě, no. Je pravda. Takže tam je víc milostných scén. Ano. Myslím, že jo.
Já jsem dostala takový ty skvělý nálepky na ty místa a pamatuju si, že to bylo dobrý až do momentu, kdy se někdo ze štábu začal empaticky zajímat o to, jestli jsme v pohodě. Jestli se cítíš komfortně. Jestli se cítím dost komfortně, tak mi došlo, že bych neměla. Ale tak vy, když jste takhle byli spolu, jste spolu strávili hroznýho času, ne? My spolu pořád trávíme hodně času. Včera jsme Robertovi vybírali nejkrásnější možný outfit na dnešek. Co jste vybírali? My si tak radíme do života. Nejkrásnější. Je to tak, já bych to vůbec nečekal. To je další a vlastně nezaplacení, ta přidaná hodnota toho seriálu, že se mohl Emu poznat i lidsky. Protože... No tak počkejte, abyste ji nedozasil, ona je s tím Jordanem, jo? Abyste to zase... Jste tady loni byl s partnerkou, to je pryč, abyste to nerozhasil na všech frontách. Jo? To ani není důvod, my jsme s Jordanem kamarádi. No, ono to bývá nejhorší. Ale chci říct jinou věc, že prostě je to... To si tady pak pustíme. Co si pustíme? Tuhle větu, my jsme s Jordanem kamarádi. Nebál bych se. Jenom jsem chtěl říct, že mě to velmi mile překvapilo, že jsem tě znal jenom vlastně z televize jako přísnou paní a je to hodná holka. Vy jste takovýhle lichometník ještě. Nejsem lichometník. On je rozdavač správných odpovědí. Jsem rozdavač správný. Jakože to říkám jenom proto, že je to hezký, no, nedělám ne, protože to. Jak jste celý hezký, tak chcete být hezký ne, v tomhle. Nechci vědět. A my, co nejsme tak nádherný, už toho začínáme mít do oze. Já jenom řeknu jako nápodobně a děkuju. No, ne, jo, úplně se zobímejte takhle, no, to je ideální. Děkujeme. To se neděkuje. Vy taky chcete něco, Roberte, napít? No, já nevím, co říct. Tady ta voda, se smím zeptat, ta je vaše? Ta byla původně tvoje, Richarda, pak jsem jí dal Emě a teď by mohla být vaše. Ne, já vám naleju, vody tady máme dost. Generální partner. To tady máme, pokud jde o matonku, tak tý máme dostatek. No, a teď to vypadá. Děkuji. To je dobrý, my se podívejme. Vám to stačí, jo. Když tak já podívejte, já mám tuhle rozpitou, tuhle mám jako rezervu, tak to vám dám. Tento no. Jeden? Tento? Ano, děkujeme. Ještě tu máme čistý. A kdyby si chcela, i vodu mám. Přima. To jsem si snad ani nezasloužil. To vypadá, že to je živá voda, hele, co se tady rozděluje. Je mi dobře, děkuju moc. Lebo já jsem my jsme tady rozehládali 10-minutovou etídu jako na téma voda a to je skvělé. No, počkejte, a teďko zajímavá věc je, vy jste, Emo, naspívala s Richardem písničku pro ten seriál, že jo, ano. Úvodní. Ano. Ano. To se stalo. No a ta je úspěšná, ne? Nebo ta se lidem líbí, nebo je to hezká písnička. Děkujeme moc. Já jsem ji teda slyšel jenom jednou. Ale zála se mi hezká. Děkujem. No. On ten text k ní napsal právě zmiňovaný Jordy před 16 lety. A před 16 lety? Tak jsem si na to nějak vzpomněla. Se musím podívat doma, jestli nějaký něco nemám. Právě. Třeba před 20 nebo ta. To už možný. No. A tak jsem si na ten text vzpomněla, protože se tak hezky překrýval s dějem naší pohádky. A zhudebnila jsem to a pak se ukázalo, že pri mně by se to líbilo jako... Jo, no, takže to vlastně to tak nevzniklo. A Richard naštěstí to vyslechl, odkýval, naspíval. Já vůbec nic nepočuju. Ta písnička. Ale máte takový milý výraz, Richard, že jsme udělali tu písničku. A že je boží. Ta písnička. Je boží. Ta naša. No. Aha. To už vidělo 1 300 000 lidí na YouTube. Fakt? No a já jsem byl jeden z těch, který to tam určitě nahonil ty čísla s prominutím, protože mě to baví moc a jsem rád. No to je člověk správný. A se jako odvazujete čím dál víc. A jsem moc rád, že to vyšlo a že pan Miller s Emou naspívali takhle krásnou věc a že to může provázet ten náš seriál, protože si myslím, že to prostě takhle mělo být. Co jste chtěla, Emo, říct? Já se chtěla zeptat, proč jste to slyšel jenom jednou? Nebo kdy jste to slyšel poprvé, že jste si to nestihl zopakovat? No, já jsem si to pustil proto, abych věděl, když jste sem šli, co je to za tu písničku. To je vlastně v rámci mýho studijního materiálu, jako. No, druhá věc je, že tak ono na to dojde, ono, když je to úspěšný, tak člověk tomu neuteče a tu písničku někde zaslechne. Ale tak ono už, že to zpívá Richard, je pro mě lákavý. Chápu.
Já se neurážím, pro vás taky, já to chápu. Pro mě taky, proto jsem ho oslovila a vlastně pro mě to je kouzelný v tom, že to je první písnička v češtině, co jsem vydala a tak jsem měla pocit, že bych na to neměla být sama. Jo. A tady pan slovenský kolega pro mě představoval takovou jasnou první volbu, takže no tak jako nepřestávám se divit tomu, že do toho takhle šel. Že do toho šel, no potom to je. To, že do toho šel, je ohromný a šel do toho, protože se mu to zdálo asi docela dobrý. Slyšíš nás? Ne. A Roberte, hrajete vy taky někdy něco negativního? Nebo jasně, takové, že jo. No jasně. Co třeba? Vy se tváříte tak nenuji. No řekněte co jako. Tak jsem v ordinaci v Růžové zahradě, hraju tam. Doktor, co to koukáš, to víš přece o mě? Ne? Já víš to nějak hodně na blízko takhle. Ne, jako. Já si odsednu někam. Ne, počkej, hraju v ordinaci v Růžové zahradě, hajzlíka. Prepač. My jsme tu v pohodě. Boli ty dvě princezny. Já jsem úplně konšternovaný. Co to teď proběhlo vzadu? Konšternovaný? Ano, já teď jste si začal dělat svoji esperanto takový. Na co tam hrajete za hajzlíka? Dopověste to. Doktora, který by se chová strašně ke svým ženě, Kláře. Je tam nějaký jako násilí. A... Jo, takže to máte formát jako... Formát prostě. To máte jako protiúkol vlastně takový. Já nevím, jestli protiúkol. Jako... Co tě pobavilo? No ne, tak mě, kdybyste dělal jako zlýho manžela, mě by to rozesmálo, že jo? tak je možná dobře, že na to nekoukáte. Třeba, ne, to, třeba já, by vás to fakt rozesmálo. Já bych řekl, Robertku, uklidni se. Ty moje slunce. To byste věděl jak na mě. Prosím vás, tak my jsme si domluvili předtím, že vydáte takový zvláštní dárek. Tady Richardovi oslavenci, který bude mít narozeniny zítra, my oslavujeme dneska, vysílat to budeme zítra. A... Slyšíš nás? Co se stalo? Dostanete ještě jeden dárek, Richarde, a ten vám tady nachystala Emma s Robertem, že oni vám tu písničku, kterou zpíváte vy, zaspívají spolu. Joj. A to jsme právě, no. Jsme si právě říkali. A tak už tady neseďte a jděte se tam chystat. Tady sedíte a děláno jsme si říkali. Běžte se tady, prosím, pěkně připravit a předejte Richardovi, přespívejte Richardovi dárek. Rádě k tomu, ono to bude až na konci toho pořadu, který je u příležitosti Richardových narozenin, co má dneska, my stílat to budeme zítra. Ano. Ale my to dáme až na závěr toho pořadu, takže budete zpívat do titulku, takže se nemusíte nějak obávat. Jo, to je v pohodě. Tak děkujeme moc za pozvání. My taky děkujeme moc krát. Emma Smetana, Robert Urban. Vyprchá, nikdo nás neobrátí, na
začátek, co když se čas prolíná, ale jedna vteřina se jinde s jinou protíná. Když jsi tam a já jsem tady, a co když se čas prolíná, a tahle jedna vteřina se jinde s jinou protíná. I když jsi tam a já jsem tady, a co když se čas prolíná, a tahle jedna vteřina se jinde s jinou protíná. I když jsi tam jsem tady, co když se čas prolíná, dále jedna vteřina. Jsi tam a já jsem tady.